Takže dobrý den, zdraví vás Delikal, tady z prvního videa a Game News jsem založil já a přece teď nemám skin, ale já mám i nakoupený Minecraft a skin tam mám, nevím proč se prostě nenačítá se nějak a on se třeba za hoďku načte, ale tak nějak. Ale jinak je to informační video, kdy vám budu říkat co a jak, takže chtěl bych natáčet především Terraria, Minecraft, nevím, Counter-Strike je na 6 základku, že taky můžu ještě nějaké onlineovky na počítač na internetu, co jsou zadarmo, nestahují se. No, nevím, co ještě tak můžu natáčet, že hodně věcí, kamoš má hodně her, takže on je půjčuje, takže všechno možné, recenze, cokoliv, novinky, můžete ode mě čekat a videum zdar.